Krásný dobrý den vám, diváci v televizi Blue TV. Jsme tady v krásném a rozkošném pořadu Koho si pozvu na kávu a já vám dám nápovědu. Podívejte se. Ano, perníkové srdce. Mým dnešním hostem je Pavel Jánoš, král perníku. Vítejte. Já všechny zdravím, všechny diváky. Pane Jánoši, jak se to stane, že jste jmenován králem perníku? To nás určitě všechny zajímá. No, to je taková, ani ne tak úplně ta nejdůležitější věc. Důležitější je to, že máme více jak 130-letou rodinnou tradici ve výrobě perníku. A ta korunovace v podstatě byla taková charitativní záležitost, zábavná, pro děti hlavně. Ale mělo to znamenat i to, že někdo by měl dohlížet na tu kvalitu toho pardubického perníku. A kdo jiný než firma s nejstarší tradicí a s opravdu kvalitním perníkem. A tím jste i vlastně prozradil, odkud král perníku je, tak samozřejmě diváci, že z Pardubic. No a nabízí se hned první otázka, jak se vlastně ten perník peče? Co do toho všechno musí ten správný perníkář nasypat, aby pak ten perník voněl, aby chutnal, aby se rozplýval na jazyku? Tak jak je to? Jak to děláte u vás v Pardubicích? To pečení je jedna z mnoha operací a vlastně k tomu pečení se dostáváme až teprve potom, když to těsto zaděláme, když připravíme všechny suroviny, prosejeme mouku, provzdušníme krásně, invertujeme cukr. Invertujete? Co to znamená, že se invertuje cukr? To se štěpí cukr na jednodušší cukry, čím získává vlastnosti medu, potom se smíchá s medem a zadělá se z něj to základní těsto, z kterého se potom peče, ale nejdřív se to těsto nechá uležet. A to dokonce několik měsíců. Několik měsíců? Nebo i let. A tady asi divák už zpozornil, protože několik let to bude mít asi v sobě nějaký důvod. Takže kdy perníkář si to těstíčko odloží na těch několik let? Jak je to? Tak my už se toho tolik nebojíme. Dřív to bylo spíš z toho důvodu, ty perníkáři si ho uchovávali, když měli dost surovin a medu na ty neúrodné roky, když jim právě třeba nějaké počasí pokazilo to obilí, a nebo když bylo málo medu, tak oni právě měli to těsto uložené v takových dřevěných bednách. Včelím voskem byly pěkně zaizolované, aby se k tomu nic nedostalo. A když byla neúroda, tak potom to těsto krásně zpracovali. A nic se mu nestalo proto, že to perníkové těsto obsahuje velice málo vody, ale hodně sušiny, je tuhé. No a tohle, ty bedničky se skladovaly možná 1, 2, 3 roky, ale někdy ten perníkář taky skladuje více let. Kdy taková situace nastává? No, to se říkalo, že když se perníkáři narodí dcera, takže zadělá těsto na perník, to právě uloží a když se vdává dcera, tak z něj peče perníky na svatbu, nejspíš srdíčka. No tak. A je to tady ten příběh. Takže máte zaděláno, protože dceru máte. Já mám zaděláno už podruhý, už jsme ho jednou zpracovali po 20 letech a pořád čekám. Dneska už to není tak rychlý asi jako dřív, takže dcera má času dost, říká. Až to přijde, tak budou ta perníková sedíčka. No a vy jste tady zmínil, že ta tradice ve vaší rodině už je teda 130 let, pokud to opakuji správně po vás. No a už váš pan tatínek byl vlastně v tomhle smyslu velmi jaksi dobrým v marketingu. Dneska by se dalo říct, že jeho srdce se dostalo až hodně daleko do světa. V kterém to bylo roce a kde vlastně váš pan tatínek to srdce perníkové vystavoval? No, on ani nebyl tak dobrý marketér, on to byl opravdu takový řemeslník, kovaný a nebojím se říct i umělec, že on maloval, pocházel z malířské rodiny, takže on to v podstatě přenesl na ten perník a naštěstí si ho teda našli jakoby toho nejlepšího perníkáře a pověřili ho za perníkáře, pekaře a cukráře České republiky do Bruselu v roce 1958 na světovou výstavu. Takže 1958 Expo a Česká republika tam ukazovala perníkové srdce z perníku od rodiny Jánošů. Je to tak? Je to tak a nebylo to úplně obyčejné. Srdce mělo širokou krajku nádhernou, velice pracné bylo. Bylo na něm i modelování vlastně z marcipánu, z mandlové hmoty. A byl tam i obraz, který tatínek namaloval na marcipán cukrářskými barvami, Mánesova rodina na motivy Josefa Mánese.
A jestli jste říkal, pane Janoši, že už si vás nebo vašeho tatínka vybrali, aby teda on prezentoval to české cukrářství nebo perníkářství ve světě, tak ještě tady byly asi možná i jiné případy toho, kdy si někdo vzpomněl na to, že perník je vlastně jakási forma, jak odprezentovat něco, nějakou hezkou atmosféru. Takže kde se ještě vaše výrobky vyskytly po světě? No já to tak cítím, že ten perník je takový rodinný stříbro a že všude na světě není takový perník, už se takhle filigránské zdobení umělecké téměř nikde nedělá. A takže určitě to byla třeba britská královská rodina, malí princové dostali chaloupky z perníku od nás, princezna Anna, ale taky papež a taky americký kosmonaut Andrew Feustel, několik prezidentů a spoustu dalších významných osobností. Takže se dá říct, že vlastně perník je v tomto smyslu povýšen až vlastně na tu nejvyšší hodnotu, že se může stát vlastně darem i pro tu královskou rodinu, že teda skutečně jako má asi v sobě to kouzlo, ten půvab toho, že se vytváří rukama a když ho někomu předáte, tak vlastně mu trošku předáváte i kus toho, té pracovitosti, které jste do toho perníku vložil. Co všechno se z toho perníku dneska dělá? Tam je na tom právě to hezké, že to je vlastně originál. Co kus to originál, je to ruční práce, takže to je asi to, že se to nedá běžně nikde dělají koupit. Dělají se sedíčka, dělají se další výrobky. Přesně. Ale vy máte taky kolem krku nějaký kus perníku. Jo, no tak trošku děláme i modním návrhářům do řemesla, jo, protože děláme perníkové klobouky, náušnice, náhrdelníky, tady třeba jsem přinesl motýlka perníkového, ale i kravaty se dělají z perníku. To je teda opravdu, bych řekl, půvabné, takže a předpokládám to, že si každý toho všimne, říká Ježiš teda, že vy to křemeslo nosíte vyložené kolem krku. Takže... No někdy si někdo si myslí, že to je ze dřeva, zkoumají to, nebo z kůže. A většinou jsou překvapeni všichni, že to je z perníku a že se to dá nosit a vydrží to. Když se ještě pobavíme o té receptuře, tak určitě každá kuchařka, každý kuchař, který kouká na televizi Blue TV, si říká, tak čím se vlastně liší ten perník, který si koupím samoobsluze od toho, který dělá král perníku, pan Janoš. Tak zkuste možná takovou základní recepturu popsat, aby si divák vlastně uvědomil, co se všechno je poskládá dohromady, aby ten perník zavoněl. No, tu základní recepturu bez toho obsahového složení vám určitě prozradím. A tam je právě důležitý ta mouka, ten cukr, ten med, ale co se dává ještě do toho správného perníku, je meruňkový džem, který zvýší vlastně tu kvalitu toho perníku. A nedává se tam ani kakao, ani se tam nepřidávají žádné tuky, takže potom i ten perník je velice trvanlivý a kvalitní. A vy jste říkal, ten perník se musí nechat uležet, respektive to perníkové těsto, několik týdnů, možná měsíců, a teprve potom se dá nakynout. Tak. A jak probíhá ten proces toho kynutí? Je to tak, vlastně to zrání tam spočívá v tom, že to těsto vlastně malinko nám předkvasí a hlavně provoní těmi 30 druhy koření, které v něm jsou. A potom se teda musí navážit a nakypřit, cukrářské kvasnice se používají na to, nakypření, a nechá se kynout do druhého dne, kdy se znovu přemíchá a teprve se z něj může péct. Vy jste tady na tu dnešní setkání, povídání u kávičky, jste přines ukázal spoustu výrobků perníkových. Jsou výborné, je to vlastně perník tak, jak ho známe, ale pokud se podíváme trochu do historie, tak vlastně ty první, tuším, že mniši, kteří začali tu recepturu perníku vytvářet, tak tehdy to perníkové těsto bylo trošku jiné, bylo trošku štiplavější. Co tam ještě by přidávali páni mniši? Ano, to jste řekl správně, protože vlastně i ten název perník je od toho slova. Peprník. Protože oni právě k tomu vínu si něco pikantního tím mniši chtěli dopřát, takže udělali takové sladké těsto s medem a s tím kořením vlastně, že jo, s tím pepřem, ale i zázvorem. Takže pepř, zázvor, to když si představíme, tak už to je samo o sobě velice pikantní
pochoutka. Moje partnerka má právě nějaký recept, takže kromě těch perníčků, co nám dávají babičky, které jsou, řekněme, z toho klasického těsta, tak právě moje partnerka peče ty perníčky s tím pepřem a s tím zázvorem. Menší množství dětem to nedávám, prostě říkám, to by vás štípalo, ale vlastně to sám, ale jsou skutečně skvělé, je to pikantní, takže pokud byste chtěli zabrousit někde na internetu, určitě najdete, nebo možná, že pak pan Janoš by někdy prozradil, jako kolik se má přidat toho koření a jakého, aby i ty vaše perníčky mohly na Vánoce být nejen sladké, ale aby mohly být i trošku peprné. Určitě si nenechávám všechno pro sebe, poradím, chodí ke mně i hospodyňky, chtějí poradit a hodně chtějí radit právě s tou polevou, s tím našleháním té cukrové polevy bílkové, s kterou se ten perník může zdobit. Je ve světě nějaká ještě jiná forma zdobení? My se známe ty vaše krásné perníčky, znovu ještě ukážu, prostě tam je ta cukrová poleva. Zmínil jste marcipán, u nás se spíš v Česku zdobí tím cukrem, nebo se to kombinuje s tím marcipánem? Taky se to malinko kombinuje, ale ten základ a ta tradice hlavní je s tou bílkovou polevou to zdobení. Ale je možné i ten marcipán, tu mandlovou hmotu na to použít, komu to chutná. Tady například v tom mandlovém perníčku, tam je plátek právě té mandlové hmoty, na vrchu mandličky, takže to už je pro gurmány. Měl jsem možnost ochutnat opravdu skvělé a tak vlastně možná se dá říct, že dneska tak, jak vidíme i různé druhy piva, že člověk si dřív koupil pivo a teď si říct, pivo bylo jenom pivo se chmelem a dneska jsou do toho přidávány různé přísady, takže to pivo už má různou ovocnou chuť a podobně. Tak vy také přimícháváte nebo někdy zdobíte ty perníčky různými druhy přísad, takže s čím se můžeme potkat na vašich perníčkách? No, tady vidíme nejen mandličky, ale jsou tam i další věci. Ano, to je naše specialita, zdobíme ty perníčky právě sušeným ovocem, protože moje babička kdysi sušila hrušky, jabka, švestky, jo, takže křížaly se tomu říkalo. A my jsme na to navázali vlastně na tu tradici a zdobíme ty perníčky, třeba dovnitř dáme švestková povidla a navrch sušené švestky. Takže je to nejenom chutné, ale i zdravé velice. Kešu, oříšky jsem viděl na vašich perníčkách. Tak, taky. Jahodovou taky. Polevu. Já jsem milovník takového toho jahodového dodíčku, který byl perník a v prostředku byla taková ta jahodová pěna. Ano. Takže to taky všechno najdeme ve vašich provozech. Ano, jahodový dortík, to je bestselleru, že jo? To je prostě... To už patří k nám. My máme ještě kávový dortík a ten je neméně žádaný. Ten je s irskou kávou výborný. Vážení diváci, věřím, že na televizi Blue TV koukáte pravidelně a v pořadu Koho si pozvu na kávu. Mám dnes krásného, skvělého hosta, perníkáře pana Pavla Janoše. Pane Janoši, teď je možná perníkářům a i nám, živnostníkům a podnikatelům, soukromníkům relativně hej. Máme za sebou 2 roky covidu. Bylo to těžké i pro perníkáře? Tak covid určitě byl těžký, protože hlavně byl nečekaný, protože jsme najednou na Velikonoce zastavit výrobu a čekali jsme, co se bude dít, ale překonali jsme to, řekli jsme si, že musíme vydržet všechno, když jsme vydrželi 100 let, že jo, tak aby jsme nevydrželi 2 roky covidu. Tak, ale jednoduché to nebylo, spíš to bylo o tom se s tím nějak vyrovnat. Kolik máte pracovníků a kolik jste jich třeba museli propustit během covidu? Dokázali jste udržet všechny zaměstnance? Dokázali, i když jsme řádně vypláceli i v době, kdy se nepracovalo, třeba nevyrábělo. Máme těch kmenových zaměstnanců máme kolem 10, protože já zastávám názor, že jakmile se naberou lidi, tak už bych v tomhletom řemesle už tu kvalitu neuhlídal. Takže spíš jsme takový tým, který už je mnoholetý a málo kdy někoho přibereme a málo kdy někoho propustíme. Když už jsme u té výroby a podobně, tak samozřejmě máte své dodavatele. Já jsem od vás slyšel, že už ty vaši dodavatelé na vás trochu žehrají. Říkají, no my už vlastně tuhle tu super kvalitu potravin vstupů vozíme jenom vám. Už jste vlastně poslední, kdo vlastně chce to opravdu jako nejlepší vstupy pro tu svoji výrobu. Tak opravdu už jste teda skutečně tím posledním mohikánem, kdo chce to nej. No to bych si netroufal říct, že jsem... Poslední, ale je pravda, že ty dodavatele máme už nasumovaný, že vědí o nás, že chceme tu kvalitu a je s tím dlouholetý problém, protože já jsem měl v obětí všechny cukrovary, vybraný ten nejlepší cukr u nás, ty cukrovary některé zanikly potom, takže jsme museli náhradní program vymýšlet, náhradní zase dodavatele
ale většinu dodavatelů máme stabilních a ty už vědí, když zavoláme, že chceme opravdu ty kvalitní džemy jednodruhové, kvalitní polevy, čokoládové a tak dál. Jak se na vás koukají banky, když přijete do banky a řeknete, já jsem perníkář, chtěl by si koupit nějakou novou mašinu, jdou vám na ruku, dají vám ten úvěr, nebo mají pocit, že to perníkářství, jako jim za pozornost nestojí? S úvěry nemáme problém, ale moc je nevyužíváme. Přiznám se, že spíš se snažíme ty staré mašiny udržovat v chodu, víc jak 70 let staré, některé mají formičky, mám i přes 100 let staré. Co bude s perníkem za 10, 20, 30, 50 let? Máte nějakou představu, jestli se dál bude podobat tomu perníku, který známe, nebo jestli bude více, a teď nevím ani říct s čím, jestli budou odlišné chutě, odlišné formy, odlišné tvary. Co se stane s tím perníkovým výrobkem? No já si myslím, že když před 100 lety moje babička ho dělala tímhle způsobem, takže doufám, že i my ho budeme dělat stejným způsobem. Určitě přibydou nějaké další chutě, další ingredience, přijdou nějaké moderní superpotraviny třeba. A já se tomu nebráním přidat něco zajímavého i do toho našeho perníku, udělat nějaký další nový výrobek. Pane Janoši, protože máte dvě děti, máte dceru i syna, tak je tam předpoklad, že by teda někdo z nich, teda buď teda pan syn, anebo teda řekněme dcera se svým novým manželem, že jeden z nich se stane zase tím nositelem té tradice. Věříte v tom? No já tomu pořád věřím, i když děti, popravdě řečeno, z firmy utíkají pořád a říkají, že to je moc práce za málo peněz. Je to přeci jenom namáhavá práce, zodpovědná, ale věřím tomu, že to dobře dopadne a že určitě ta tradice dál půjde a že nezanikne. Vážení diváci na televizi Blue TV, já myslím, že to je pro všechny z nás určitě impozantní vidět představitele takové rodiny, kde to řemeslo se opravdu dědí už po 130 let. A já si myslím, že to je krásné, že i máme v České republice skutečně rodiny, které zůstaly tomu řemeslu věrné. Řemeslo je cosi, co se stává kulturní tradicí toho národa. Já jsem strašně rád, že mým dnešním hostem v pořadu, koho si pozvu na kávu, mohl být král perníku, pan Pavel Janoš. Takže pane Janoši, držíme palce, ať se tomu řemeslu daří co nejlépe. Mějte se moc krásně. Děkuji a všem přeju dobrou chuť. Krásný den všem.